Řekni, mohl bys mi do 5 odpoledne sehnat asi tak 500 dětských vojáků? Ne. Tak jo, time out, time out. Co to, co to? Oh, oho, se v podpaží. Ani se neodvažuju pomyslet, co máš dole na své malavách. To bylo vážně velmi nevhodné. Neříkej mi laskavě, co mám a co nemám říkat, malej kluku. Nedám se komandovat. Dej ten prst pryč z mého obličeje.